je to tady. Kdo chce vyhrát, musí servát. Nejdřív nahoru a pak dolů, jo! Už jdu na to! Dnes tu máme opravdu speciální vydání drtivé porážky. 24 vybraných Američanů z řad vojáků, policejních důstojníků, hasičů, pracovníků civilních služeb a každodenních hrdinů se popasuje s největší vlasteneckou překážkovou dráhou na světě. Čekají nás velkolepé pády, vzrušující přemety a úžasné karamboly. Je to brnkačka. Jen 4 nejlepší postoupí na nejnáročnější dráhu ze všech do zóny drtivé porážky. Grandiózní soutěž právě začíná. Jeden zvítězí, ostatní budou poraženi. Televize Barrandov uvádí drtivá porážka, americká elita. Zdravím vás, vítejte v drtivé porážce. Jsem John Anderson a tohle je John Hansen. Dnes bude drtivá porážka hrdě salutovat nejlepším Američanům. Myslíš Angelinu Jolie? Ta je úžasná. Ne, myslím policistům, hasičům, učitelům a dalším hrdinům. To je taky fajn. Mm-hmm. Tentokrát vzdáme hold 24 výjimečným mužům a ženám, kteří šlechetně dobrovolně udělali něco pro společnost, tedy pro nás, pro všechny. Tito vybraní Američané se pustí do největší a nejbláznivější překážkové dráhy, která kdy byla vůbec postavena. Víte, co bude na konci, že? Jeden z nich odejde z 50 tisíci a zamává vlajce George Washingtona. Vše začíná v červeno-modro-bílé kvalifikaci. Tentokrát začínáme s točitými kládami. Soutěžící musí přeběhnout po lávce, aniž by byly kládami smeteni. Potom se dostanou na vlasteneckou boxovací zeď, po které i hned následují červené, bílé a modré obří koule. Odsud jdeme na třesolátor. Chcete zažít opravdu svobodu pohybu? Nakonec je tu kráječ. Není nic američtějšího, než projít tvarem trojúhelníku, čtverce nebo kruhu. Jako vždy postoupí 12 soutěžících do dalšího kola. Johnny, rád bych využil speciálního okamžiku a naše nejlepší Američany pozdravil. Je to tvoje. Vítejte, vybraní Američané. Byli jste vybráni kvůli vašemu smyslu pro povinnost. Jestli se někdo z vás odvažuje vystoupit jako první, přihlašte se. Nikdo? Ne? Nikdo nechce jít první? Tak jo, kluci, je tady se mnou Dean Viana. Deane, čím se živíš? Já jsem kapitán u hasičského sboru a taky jsem přes 14 let záchranář. Vždycky jsem chtěla být v náručí hasiče. Pani. Nebyla lepší příležitost než teď, takže odnes mě na hřiště. To zní dobře. Ahoj, kluci, ahoj. Hele, asi nám tu začal hořet. Jill? Pane sexy hasiči, tohle je nezodpovědné, ještě že nebyl nikdo zraněný. A cítíš tu spálenou gumu? Ty jsi mu řekl sexy hasič? Byla to stresová situace, spanikařil jsem. Nech to. Sexy hasič se musí dostat skrz les zametačů. Musíš koukat nejen, co je před tebou, ale taky dávat pozor. Au. Co je za tebou? Jo, sexy hasič se dostal přes červenou, bílého smetla a narazil do modré. A další červeno-bílo-modré modřiny ještě přijdou. Dean jde na boxovací zeď. Zásah do ucha a je dole. Vypadá dobře, i když vylezl z bahna. Vážně ani si nepocuchal účes. Já nic nevidím. Poslepu na obří koule a svým, kdo je ve výhodě. Přesně tak. Ty koule svěděj! Řekl ty koule svěděj? Johnny, tady se musím bránit. Osobně jsem je před začátkem zasypal dětským pudrem. To nebude svědění, spíš alergie na latex. Sexy hasič Dean je už na třesolátoru, kam jsme pro ty nejlepší VIP z Ameriky přidali extra lana, Johnny. Sexy hasič zakopl o sametové lano. No jo, život mimo skleník není jednoduchý. Teď si dává hlavičku s VIP koulemi. VIP koulemi, Johnny? Pro naše chrabré Američany jen to nejlepší. Páni. Jen doufám, že má suspenzor. Nebo aspoň trenky. Vypadá to, že ne. Sexy hasič Dean je znovu na nohou. Ještě zvládnout poslední lano. Myslím, že jeho kluci jsou teď nervózní. Kdo, Johnny? Jeho kluci ze stanice. Dívají se a jsou nervózní. Je tu přeskok. Skvělé, dokázal to. To bylo sexy. Amerika je nejlepší. Dine, nech si to na parování až po poslední překážce po kráječi. Dnes tu máme kluskou variantu. Bude si muset sklouznutí správně načasovat a potom se ještě úspěšně dostat nad cílovou plošinu. Pořád je sexy, pořád. Jill Kráječ tvůj názor nezdílel ani trochu. Jo. Doufám, že sexy hasič Dean vyhraje 50 tisíc. Služí nám novou kameru a jedno světlo. Sexy výkon, Dean, sexy výkon.
Vraťme se na start, kde to vypadá, že někdo zuřivě startuje starou motorku. Vlastně tohle je policista v utajení, Johne. Cože? A proč by chodil do televizní soutěže? Slíbili jsme, že nezveřejníme jeho jméno a neukážeme rozhovor. Aha, tak jdeme za Jill, ať zjistíme víc. Ne, říkám, že jeho rozhovor nesmíme ukazovat. Oho! Andersone, neboj, už jsem to vyřešil. Steve, ne, jak se staneš Poldou v utajení? Velmi chytré, Johne. Prostě se takhle obléknu a potom... To je hezké, dobře. Jezdím v obyčejném autě, hlavně nic nápadného. Aha, vzrušující, vzrušující. A co tak míváš na starosti? Chytil jsi už nějakého zloděje, nebo... Ne, já spíš naháním vandaly z graffiti. Aha, no tak to máš tedy v LA hodně práce. Je to vaše, kluci. Skvělý rozhovor, pane Villejegnere. Kdo by to dokázal líp? Johne, nepřipadá ti trochu ironické, že lovec grafiťáků v utajení je obarvený boxovací zdí? Asi jo, kdybych věděl, co znamená ironické. Oh. Johne, začíná mě bavit, že tu máme nejlepší Američany. Kdo je další? Učitel, léčitel, zachránce dětí? Tenhle chlapík má psí obojek. Tak jo, kluci, teď je tu se mnou Jeffrey Lee. Jeffrey, vítám tě v soutěži. Ahoj, děkuju. Ahoj, proč máš ten psí obojek? Jsem tady, abych... pomstil všechny bezmocné, odložené a opuštěné pitbuly v zemi. Aha, on zachraňuje psy. Nejsou tu děti, ale i to beru. Nechtěl bys něco vzkázat všem pitbulům, kteří fandí? Ahoj, jak se daří, miláčci? To mě nutí kousnout ho do nosu. Tak mu odepneme vodítko a uvidíme, co předvede. Tohle je pro všechny týrané, odložené a opuštěné pitbuly v Americe! Oh, tedy jeho skoky jsou ještě horší než štěkot. Johne, podívej na to. Doručovatel pošty je snad kvůli bláznivému zachránci pitbullu roztřesený strachy. Nebo se snad třese, protože je na třesolátoru? Moje babička byla pošťačka a ti měli vždycky strach ze psů a těžkých balíků, ale nic je nemohlo zastavit. Ani vítr, ani déšť, ani sníh, ani třesolátor. Oh. No, určitě ne, vítr, déšť a sníh. Johne, pošťák Michael by se neměl cítit špatně. Třesolátor dnes se třásl většinu nejlepších Američanů. Melody Rodejová, speciální pedagoška, dostává dost zabrat. Kde je tady sakra? Snaží se něco říct. To my všichni. A tady je další učitel, André Hall, poutá pozornost třídy. Tohle studenti ještě neviděli. Oho, tohle bude mít za pět. Ale kruci! Johne možná dokáže zvládnout třesolátor 46-letá Janet Pedersenová. Kontroluje letový provoz, dokáže pracovat pod velkým tlakem. No, vypadá to na kontrolorku letového provozu v Křeči. Janet evidentně nezná letovou dráhu. Ani nepotřebuje vysílačku, aby komunikovala s piloty. Stačí jen otevřít okno. Poslouchej. Janet, tady Oceanic 815, jdeme na přistání. Prosím o instrukce. Zdolala dvoje lana a vypadá to s ní docela dobře. Je divný se na to koukat. Je nejvyšší čas na přestávku, než to bude ještě divnější. Jill, ty zůstaň dole a dej nám vědět, jak to dopadne, ano? Jasně, je to divný. Divný, je to divný. Šlo jí to celkem dobře. Pane bože! Víš, Johne, nejlepší z Američanů mají... Oni mají... No, až se vrátíme. Ježišmarja! Více poražených po pauze. Svatá dobroto! Vítejte zpět, máme tu 24 nejlepších Američanů soutěžících o 12 postupových míst v dalším kole. Přesně, a všichni doufají, že se dostanou do finále a vyhrají 50 tisíc. Ona tam pořád ještě je? Obávám se, že ano, tak počkáme, až skončí a pak se pohneme dál. Potom všem kontrolorka letového provozu v Křeči končí s časem okolo 4.45. Další nejlepší Američanka je dětská sestřička Kelsey Jepsonová. Vyrazila na cestu. Rovnou do vody. Naštěstí je zvyklá pracovat s nemocnými dětmi, protože dnes na jedno takové narazila. Au, mám bebí na ruce. Tak řekneme, Bubu se na to podívá. No, Bubu se vůbec nebojím, je to hezký opičák.
do toho, holky! Skvělá sestřička, co? Tati, já nechci za tou zlou opičí paní. Kelsey, mám tady na ruce další bebínko. Neříkej to opičákovi Bubu, jak ucítí krev, nic ho nezastaví. Oh, Kelsey už má taky bebínko. A máme tu mechaničku letecké jednotky Lacey Youngbloodovou. Říká, že co je u letectva, nic jí nemůže překvapit. Co? Co pak na základnách nemají cesolátory? To si děláte srandu? Myslíš, že obrovská roztřesená pěnová plošina plná koulí je vtip? Asi si to myslí. Do toho, Lacey! Pane bože! Dobrý bože! Tohle je mnohem horší než tábor letecké jednotky! Lacey jezdí na tábory? Je to upatlaný! Chce něco patlat? Myslím, že říkala, je to upatlaný. Asi myslela kluzky. Oho, vidíš? Johne, ze startu se ozývají nějaké skřeky. Někdo to moc prožívá. Nejdřív dolů a pak nahoru! Tohle je 43-letý hasič Rydell Steel. Hodně stylové. Takový úsporný styl. Stylový hasič se rozbíhá na hřiště rovnou proti kládám. Jednu přeskočil, ale hned má potíže. Dávej pozor, co se děje za tebou! Nejdřív zastavil, pak se povozil a nakonec spadl. Za styl 0 bodů. Johne, červená, bílá a modrá kláda dneska u nejlepších Američanů naprosto fantasticky bodují. Snažili se je překročit. Přeskočit. A tahle technika, ani nevím, jak to pojmenovat. Já ano, to je kopanec. Možná dobrák Samaritán vyhraje souboj s kládami. Tohle je Corey Kilroy. Pracuje jako dlaždič, ale tenhle chlapík je opravdový hrdina. Vrhnul se do záchrany domů svých sousedů, když hořelo. Šel jsem zachránit jejich psy. A nakonec jsem zachránil celý dům a taky dům jejich sousedů. Páni, to jsi něco jako hasič. Prý jsem hasič s mnohem menší hadicí. Od hrdiny se dozvídáme až příliš mnoho informací. Jo, to zní, jako by náš hrdina hasičům trochu záviděl. Ale mimochodem, dláždit cesty je taky ušlechtilá práce. Právě teď si Cory dláždí cestu mezi kládami. Mohl by... Koukni, čele, to prošel! Samaritánský hrdina přes klády přímo proběhl. Ano, ale bohužel jeho hrdinství vůbec neuznává boxovací zeď. Jau, rány! Nemají pro našeho hrdinu žádné uznání, ale oslava nejlepších Američanů dnes probíhá na celém hřišti. Dnešní nejlepší si ani trochu neodpočinou. Ne? Ne. Salutujeme americkým policistům. Já bych se radši... Servírujeme červené a modré. Tohle je peklo. Naši soutěžící přišli ukázat, co všechno dovedou. To bolí. Sestřičky si dokážou sami ošetřit zranění. A jsme velmi hrdí na členy armády. Ano, Johne. Dnešní nejlepší Američané mají možnost dokázat, jak jsou nejlepší. Ale pamatuj, když jsou sraženi dolů, vždy jsme tu s pomocnou rukou. Protože nejlepší Američané nás všechny inspirují k tomu být dobří jako oni. Asi vypadám příšerně. Každý je tak hezký, jak sám sebe vidí. Pojďme se podívat na třasolátor, kde už je. To je tryskomyš? Vím, jak moc tu chceš mít tryskomyš, ale tohle je plavčice záchranářka Whitney Warrenová. Evidentně ale zápasí s mořskou nemocí. Ale nějak se dokázala dostat až na konec a chystá se na poslední skok. Bom! Mami! Jau. Johne, mrzí mě to, ale tohle je poslední z nejlepších Američanů. Než dostal pořádně do břicha, donesl Jill nějaké dárky. Mám tu pro tebe koblihy. Máš koblihy? Ano. S polevou. S polevou? Ale ty jsi jeden z nejlepších Američanů. Co děláš? Ano, mám obchod s koblihama a taky jsem policista. Není to střet zájmu? Jsi policajt? To vysvětluje ty koblihy. Policajt, co má obchod s koblihama, to dává smysl. Zbavíš se překupníků. A je čas na pořádnou porážku. Vlastně Ken měl nejdřív obchod s koblihami a tak se skamarádil s Poldama, že se k ním nakonec dal. To bylo nahlas. Policista Láj je tu, aby posloužil a sloužil. Ještě jedno lano a... Johne, tohohle koblihového policistu asi nic nezastaví. To je neuvěřitelné, Johne. Zakousnul se do můstku, jako kdyby už měl zase chuť na koblihu. Uvidíme, jestli se Polda kobliha trefí na kráječi. Do toho! Nevím, kam mám teď jít. Máš tři možnosti. Kruh, čtverec nebo trojúhelník.
Co mám teď dělat? Jill, můžeš mu nějak pomoct? Vidíte tu koblihu, co jím? Ta nikomu nepomůže. Dobře, Kennete, představ si, že jsi díra v koblize. Buď jako díra v koblize. Díra v koblize! Řekl díra v koblize. Ne, špatně. Vybral si čtverec. Když ne, Kenny, nedokáže to nikdo. Jasně, Jill, on je nejkvalifikovanější. Ale podívejte na to, Polda Kobliha se prodrápal k velice dobrému času. Postupuje dál. Musím přestat jíst kobly. Teď máme 12 opravdu nejlepších Američanů. Postupují sexy hasič Dean, Jeffrey Pitbull Mstitel a křečová kontrolorka letového provozu Janet. Dále postupují pošťák Michael, místní hrdina Cory a plavčice záchranářka Whitney. Více poražených nejlepších Američanů uvidíte, až se vrátíme.